Praha nebo Brno? Praha i Brno, obojí. Jakou máš oblíbenou barvu? Teď aktuálně černou, šedou, růžovou. Co nejvíc miluješ na svém partnerovi? Úsměv. A to, jak je tolerantní a jak mě umí poslouchat. Jaké místo v Praze máš nejradši? Já mám v Praze ráda tolik míst, tak třeba Grébovku nebo Vyšehrad. Fakt moc. Co bys partnerovi nikdy neodpustila? Zatím nenastala žádná situace, kterou bych mu neodpustila, tak já to teď nechci tady napráskat, aby to pak neudělal. Co ti udělá největší radost? Největší radost mi udělá nějaké dobré jídlo. Jaký je tvůj oblíbený film? Hříšný tanec. To můžu vidět, já nevím, třeba každý rok několikrát a pořád mě to baví. Co tě jako první zaujme na mužích? No, říká se tomu charisma. Já nevím, jak to popsat, ale to asi vystihuje tak nějak všechno dohromady. Změnila bys kvůli někomu barvu vlasů? Já barvu vlasů ani změnit nemůžu, protože to mám ve smlouvě a asi bych ani jinou nechtěla. Čeho se nejvíc bojíš? Tak teď trošku teda přiznám se porodu, ale Pavel mi pořád říká, že všechno zvládnem, tak to zvládnem taky. Sparta nebo Slávie? Ani jedno. Kdo je nejvíc sexy? Roman Šebrle nebo Jaromír Jágr? Já jsem určitě pro Romana Šebrleho. Kdo je tvůj vzor? Maminka. Je nějaký adrenalinový zážitek, co bys chtěla vyzkoušet? Já moc na ten adrenalin nejsem, ale jednou bych asi chtěla zkusit buď teda podřet hada, nebo si dát pavouka na ruku. Na co by se zeptala ty mě? Já bych se tě zeptala, jestli nebo komu si zkoušela takhle psát o rozhovor a třeba ti to dlouhodobě odmítá nebo odmítal a chtěla bys ho. Jaroslav Dušek, ten pořád ne a ne se s ním domluvit.